Tak, vlogisek. Právě jsme zjistili, že vytopujeme sklep. Hajzlem. No, to prdeli. Já nevím, jak je číslo Dominika, abych mu to mohla zavolat, protože pičo. Čum, jo? Dominik. Jo, takže to je tenhle. Trejdo. Ahoj, na mě zvonila ta paní, protože je vytopený sklep a to je jakoby ono to tady teče. Ona mi řekla, ať vypnu vodu, tak jsem to vypla a ona volala nějakou pohotovost, že tady mají být jako za třeba hodinku. Aha, a hodně to je vytopený nebo co? No asi jo, já nevím, ona nic neřekla. No dobře, tak já končím za půl hodiny, tak uvidíme, no. Jo, tak jo. Tak vypla z vodu teda. No jo. Dobře. Tak Tak jo. kdyby něco, tak volej, jo? Dobře. Tak já zatím ahoj. Ahoj. No tati? No? No, že na mě tady zvonila nějaká paní, asi ta domovní, že je vytopený sklep a my jsme se šli kouknout, jakoby ona se šla kouknout k nám a to teče od nás. A ona zavolá pohotovost. A já nevím, jestli jsem to vypla dobře tu vodu. Protože, na jakou stranu mám vypnout? Doleva, ne? No, beru, já nevím, co tam máš, jestli kuláče nebo páky. Kuláče? Jsou ventily? No, oni to jsou takový kolečka, jedno je... Pošli mě fotku. Dobře. A kolečka se zavírají doprava. No, jako oboje? A ty to vidíš, kde to teče? Jo, vidím, já mám video. Natoč to, pošli mi to. Jo, Jo, díky. dobře, pa. A To furt teče, kámo, já jsem úplně v prdeli. Nevím, co mám Já potřebuji dělat. rozechcát. Jak bys chce. Počkej, jako nevytopím to tak ještě víc. A jo, ty vole, my nemůžeme spát. Fakt ne? Nevím, ne? Tak kámo si do skleničky a pak to vyleju z No, okna. Legísek. Takže tady máte slíbený video, vole. Počkej, kdo mi to říkal? Jo, Sofie, tady máš to, co jsi mohla koukat, vole, jak jsi chtěla. Počkej, a když půjdu na hajzl, fakt se to jako rosto. Já nevím, abych to neskoušela, ale bych... Ne, ani do vany nemůžeš. A počkej, ale tak to asi nevytopím, ne? Kájo, neskoušej. Zeptej se tvýho táty. Počkej, máma, mám tady plno, co se děje. Vytopím na skle. Kája je skromná, nic se nestane. Vytopili jsme sklep. Za mnou domovní. Nemoní bratře. Co je nahoře domovní bratře? že to teče. Tata. Ano, táto? no tak ty kolečka otoč doprava, pokud ti to pustí, pak už nesmíš silou. Dobře. A teče to z hlavní stupačky, takže i tak prostě s tím nic neuděláš. Aha. Jo, a je to na vybourání záchodu. Oh my God. Oh my God. To si děláš srandu. Kakát. Do vany. Přesně jak jsem říkal. Tak ti tady můžu jít normálně na záchod? Teď ještě jo. Jo. No pak už ale nebude. Záchod a vybourají to. To je skvělý. No, Tak jo. Tak jo. tak čau. Děkuju, ahoj. Kámo, nesmíš se smát, jo? No, mami. No, na mě zvonila ta domovní a ona říkala, že je vytopený sklep a ona šla semka a tady to normálně teče, ono to prej to teče jako z hlavní stupačky, mi táta říkal, a že s tím asi nic neuděláme a že se bude muset asi vybourat ten záchod. Takže budeme muset? Vybourat záchod. A jako od nás to teče, jak to víš, že od nás? Protože to mám natočený a jde to tady vidět. Tu teče to no možná teče pod náma na těch krajince a ještě do toho teče do sklepa. A jako co říkala, jako co teď máme dělat? No ona zavolá tu pohotovost.
Oni se na to kouknou. Ale ježiši do prdele, jako teď a co jako já mám teďka dělat? No Dominik přijede, já jsem to Dominikovi už volala. A už jede, už je na cestě, jo? No do půl hoďky by tady měl být. Mě potom zavolá, jako, a to já nechápu, že to teče jako od nás, jako že praska stupačka v Jo. našem jako bytě. Jo, A ty to vidíš, že to teče? jo, vidím to, slyším to. Já to mám natočený. A prostě furt to Ale- teče, i když jsem vypla vodu. A když vypla vodu, jo? Jo. A jak už to je dlouho? No to já vůbec nevím. Ona na mě zaťukala asi před 15 minutama. To není náš problém, že praska stupačka. No, není no. To my za to nemůžeme, to musí jako město si spravit a ne my, jako nám neteče nic do bytu teda, to teče těma stopečkama dolů, jo, za záchodem. No jo. My nemáme jako mokro třeba na záchodě nebo tak. Ne, nemáme. A takže to prasklo jako v našem bytu, ta stopečka, nebo třeba nad náma a teče to do... Tady to prasklo, tady to prostě teče. Prostě to máme tam mokrý. Jako vevnitř. Jako ne tady na záchodě, ale tam, jak jsou ty. No a kdy přijde ta pohotovost, to nevíš? Are you fucking joking? Za hodinu. Za hodinu. Jo. Tak čau. A... Natálko, proč se směješ? To není vůbec vtipný, proč se směješ? Mám mokro na podlaze. Tady budou nám muset rozbourat záchod. Cože? Počkej, a tak je spláchnutí, Čím to je? No. Já jsem snažil nic víc. Teče to víc? Jestli chce taky čurat. Slyšíš to? To teče víc. Kamu, abych nemohla být matka? Jak bych se tomu smála, že bych věděla, že jsme vytopili. Takhle to tam hezky. Ty pič, a to fakt lije, kámo. Počkej, já to tam natočím. Počkej, jo, zablis, ale ať tam nespadne telefoně, a ne, Ne, to telefoní. telefoní. Vidíte to? Počkej, to nejde vidět. Budou updaty. No, natočíme vám, co půjde. Zabitý. Pič. Nebudu mít záchod. Hashtag nemám záchod. Prikam budeš srat do vany, ne? Pičo mi táta má. Miluji tvýho tátu. Jo, no. Kámo, máme tak hezký záchod. Kamo, ale teď si představ, že já bych byla třeba matka a mě by třeba děcko zavolalo, že mám by to padne. Už se vysmála na krývu. Jako... Kámo, jak jsem se chtěla smát, tak jak jsem to řekla, že vytápíme Ukrajince ještě to. Kámo, jsem byla jako, no vytápíme Ukrajince a ještě sklep. Jo, ty jsi řekla ty Ukrajince a já. Já jsem tě, ty jsi jako, A mě se nesmát. Ale mě se vlastně tam. Jsme kurty. Se to ještě směj. jo. Teďkom uvidíte reakci ještě 2 lidí. Beďo, musel si ještě 3/4 hodinky zůstat doma, jo, protože tak jako nějak se nám stalo, že vytápíme, vole, pod náma Ukrajince sklep. Co je z piču? Kámo, tam to teče z té stupačky prostě. Jak? Nevím. Já jsem do toho ani nebouchla. Prostě to teče, kámo. A za mnou byla nějaká ta paní a ona šahala na ty a ona, no to koko, asi to teče od vás. A já byla jako, já jsem si, kámo, úplně přála, že. To budu si říká, jo, minule se tam rozbila sklenička. Tak se mě, Tak, doufám, že se neutopím. Chci, abyste pozdravili do videa. Do videa? Do videa, ano. Čau všichni! A ta informace jako přichází. Tohle bylo velmi nečekané video. Stalo se to, že na nás zvonila domovní a řekla... Domovní bratr. Se nahoře domovní bratr. Kaluš. Jakože vytápíme sklep a Ukrajince pod náma.
Když jsem otevřela, že jo, to nad tím, nad záchodem, tak to teklo ze stupačky. Takže děláme kaluš a teď jede pohotovost, jo, semka k nám. Protože říká, se utopila. Polský moře. No, jede semka prostě pohotovost, jo. Jo, rozbijou nám barák, rozbijou nám záchod. To je jediný, co takhle. To měj. No, to.